Takže čus lidi, vítám vás u speciálního videa, sice to není video, a doufám, že tohleto video je takový, dlouho jsem nevydávala videa, je to kvůli tomu, že jsem neměla čas a teď jsou Vánoce, takže vánoční vlog. Takhle budu natáčet, dlouho, teďkom budou svátky, takže budu mít snad čas. U nás, jak můžete vidět, ani trošku sněhu. No, ale za to, nevím kolikátýho, buď 22. anebo 20. pojedu k mamce. A tam vám řeknu, že je sněhu prostě strašně moc. A strašně se tam těším. Hlavně i kvůli tomu, že tam mám ségru a tak. Ale prostě, jak můžete vidět, tady prdlajs, žádnej sníh. Prostě zeleno a tak. No, další věc, kterou bych chtěla říct. Tenhle ten vlog bude takový speciální. Řekneme si, co děláme prostě o Vánocích. Proč pořád prostě opakuju prostě. No, to je jedno. Řeknu vám, co dělám o Vánocích já, potom do komentu vy mi napište, co děláte o Vánocích vy, jaký máte zvyky a tak. No, můžeme jít na to, si myslím teda, prostě žádnej sníh. První věc. Takže já, jakožto normální dítě pořád, normální? To slovo znamená co? Ne. První věc, co děláme? Den předtím s mojí ségrou vždycky vstáváme v 7 hodin ráno. Jasně nenormální. Nasnídáme se a jdeme pro kapra. Hnedka takhle, protože oni by tam byli zase takový malinkatí a to jako nechcem. Potom moje ségra mu dá jméno, jako každý rok se bude jmenovat Lukáš. To už vidím. No nic. Další věc, co jdeme udělat, tak v 9 jdeme ven a v 12 se vrátíme. Jdeme se samozřejmě na dětské hřiště, jdeme si zabruslit. A jako na nějaké, tam totiž na fotbalovém hřišti vždycky přijedou hasiči, nás čekají tam vodu a potom tam je brusle, prostě tam je zamrzlá voda a tam se jezdí na bruslík. No, další věc, ve 12 teda jdeme za mamkou a jdeme na, nevím, jak se to tam jmenuje, prostě jdeme k nějaký paní a tam má takovou oslavu, aby jsme si připomněli, jak jsou důležití přátelé a po čem jsou správně Vánoce. Že ano, jak to vidíte skvělý, my děti samozřejmě, že ne. No a potom se vrátíme tak v 8 večer domů. Co dál? No, navečeříme se spolu s mamkou a s mojí ségrou a s Péťou, s Petrem, se Strejdou. A jdeme za dveře a je to pozor, den před Vánocema, jo? Jdeme za dveře, já už tady mám připravený stromeček. Ne, jdeme za dveře a mamka nás zavolá, ale my máme jakoby zvyk den předtím, před Vánocema si rozbalit každý jeden dárek. No, zavedli jsme to před minulý rok. Každý si rozbalíme jeden dárek a je to. Sice jako v některých případech není moc. Minulý rok jsem si jako první, myslím, že kosmetickou taštičku si rozbalila a mamka, proč tady chodím v kruzích, nevím, mamka si rozbalila župan a sestřička si rozbalila Play-Doh. No nic. Potom samozřejmě jdeme spát. Jdeme koukat na pohádky, třeba na nějaký ty vánoční. No, jdeme spát. Druhý den Vánoce. Skvělý. Tak ráno vstaneme, kolik chcem. Máme nachystanou knedlíčkovou polívku k snídaní, že jo. Úplně úžasně cukroví je všude všechno. Pojďte, teď přemýšlím. No, všechno je prostě vyzdobený. A my prostě takhle slavíme. No, potom potom prostě jdeme někam do kša se ségrou,
No, mamka tam přichystá, že jo, stromeček, všechno. Ale to děláme večer, jakoby. No, ten den předtím. Stromeček prostě vyzdobíme. Samozřejmě, že strejda Ježíšek nám vždycky přinese takovýhle krásný stromeček k nám na zahradu. Proč se to zase vyplo? No, že. Takže my tady máme už mraky. Tenhle nejstarší jsem ničím. Prostě mrtě stromečků a tenhle ten rok nám zase přibude. Ale to nejsou vánoční stromečky, to máme po mnohem větší, jo. Ale tohle to jsou moje segra a já máme vždycky taky klíčku. Stromeček prostě. No, teď začal foukat strašně vítr, můj kosa. Brznou mi ruce, jsem si nevzala, že jo, rukavice. Jak jinak. No a o Vánocích jdeme, no potom, abych to zkrátila, tak jdeme za dveře, mamka nás zavolá, jdeme na večeři, dostaneme kapra. No, my se že říkáme, že toho kapra vždycky vypustíme do kašny, ale jasně, všichni to dáme. No, abych to zkrátila, tak potom se najíme, zaspíváme si koledy, já, segra, zaspíváme básničky nějaký. Minulý rok jsem zaspívala Skakapec, ne, nezaspívala. A potom jdeme zase za dveře, mamka zazvoní na zvoneček, dárky, a jdeme rozbalovat. A potom je takový to šílenství, trhání dárků. No, jak tak nad tím přemýšlím, tady vůbec není kocka. Prostě hrůza. Druhá věc, zabalování dárků. Jak zabalit klíčky? Minutku. No. Zatím je tedy velice dobře. Aha. No, já si myslím, že takhle dobrý. Udělám to menší takový kouzlo, jo? No, takhle to vypadá dobře. No. To jsem tam nalepila já. No, vidíte, už to tam není. Tak, a teď zbývá jenom dát pod stromeček. Mezi ostatní dárky, které jste už zabalili. Ale tohle to jsem už zabalila, jako, tedy Ježíšek to zabalil. Krásný stromeček, že? On není umělohmotnej. A stačí tomu člověku to dát a rozbalit. To může být. Nic tam není. Až tomu člověkovi docvakne, že to je pod tím. To si chvíli počkáme. Už ti to docvaklo? Jo. Klíčky, no to jsem nečekala, od čeho asi jsou. No, tak to nevím. Zase si chvíli můžeme počkat, než to docvakne, že jsou to klíčky od auta. No film. Asi se chvíli budu stykat, než že nás tu stala iPhone, no ale... Čekáme na synu. A kde jsou klíčky od auta? Jo. Auta. Konečně. No, přišla to. A já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Takže užijte si Vánoce a čekám vás u dalšího videa, kde bude plno sněhu. Tak čus!